Takže čuste lidi a vítejte u mini pošty 2. Takhle brzo jsem nečekal upřímně, že budu dělat druhou poštu, ale přišel mi druhý balík a je docela dost velký, ten vám ho ukážu. Ne, seriózně, koukejte. Je to velký jak čtyřikrát moje hlava. Mimochodem mám nový účet. Fabulous. No, takže zase jsem se nekoukal vevnitř, jenom jsem to samozřejmě rozříznul, aby jsme měli snažší začátek videa. A je to mimochodem od stejného týpka, který se jmenuje Dominik, jako ten první balík, takže Dominik už poslal dva balíky a musím říct, že tenhle cena je ještě větší, tak dvakrát, možná víc, než ten první. Takže Dominik nesklamal a ani nikdo jiný byste nemohli zklamat, kdybyste něco poslali, ať už je to dopis nebo cokoliv, jo. Takže jak říkám, stačí poslat dopis. Plno z vás si myslí, že musíte posílat třeba nějaký věci. Tak to není. Já tohle sérii chci udělat kvůli vlastně dopisům, spíš ne kvůli balíkům, ale kvůli dopisům, protože rád si od vás třeba přečtu ve videu nějaký věci a myslím si, že by to mohlo být docela zábavný. Takže hej, máme tady balík. Nevím, jestli v něm je nějaký dopis načtený, mám za to, že jo. Pokud mi paměť slouží a pane bože, to je fakt velký. Hodně velký, dobré, to budu muset volnout trochu. Dobrý. To je vážně úplně totálně plný. Nevím absolutně, co to všechno je. Ok, takže první věc, co tady mám, je nečíst ve videu, takže to je zase nějaký dopis, který bohužel nesmím číst ve videu, takže ho dám bokem a přečtu si ho, až tohle se dotočím. Tak, potom tady mám, počkej, tady na tom něco je. A píše se tady, minule si říkal, že se cítíš jako o Vánoce. To je, tak jsem něco zabalil do balíčku papíru. Wait, what? What the shizzle? Ok, tak mám tady nějakou epickou sbírku, něco takovýho. Moc tomu nerozumím, ale každopádně je tady taková sbírka, na každý chce něco takovýho. A myslím si, že je to naprosto epický. Tohle to budu muset potom proskoumat rozhodně ještě víc, ale dobře, první věc, máme nějakou sbírku něčeho. Oh my god, okay, tak tohle to je, wow, to byste museli vidět, ale tohle to je totálně úplně předspaný prostě. What? Dobrý, takže, abych začal. Lidi, vy chcete, abych byl tlustej, ne, že bych teda už nebyl tlustej, tloustnu jako prase, ale zrovna ryba mám rád. Takže jako je to epický, no, pak tady mám teda další sladkosti, bobřísky skytlsky, já miluju, vyloženě na nich ujíždím upřímně, aby mi pošlete ještě tyhle ty bobrovský, skytlsky, seriózně, danke, ty krása, tady ještě koukám, je tady, what the fuck, lidi, to musí. What's up, zbrdě, já jsem honk. Dobrý, takže doufám, že mě slyšíte úplně parádně, protože teďka se můžu kdykoliv při streamu promít na Halka. Tohle je asi ta nejvíce píská věc, co jsem kdy dostal. Ok, tak jo. Mám nový účes Halka, jmenuje se to na Halka. Takhle běžte k holičce a řekněte, že potřebujete účes na Halka. A dostanete tam takovou lehetku, prostě docela cool si myslím. Wow, to je fakt krutý. Tak jo, máme tady potom nějaký obrázky. Minecraftu možná? Je to artwork? Tohle se fakt ale artwork z Minecraftu nějaké, tohle je hustý, čumte na to. Tam je prostě nějaký Minecraft postavička, tady je nějaká druhá Minecraft postavička u ohně. A tam jsou ty stromy, je to docela dost hustý. Potřebuji si udělat nějakou nástěnku, přímě, nějakou nástěnku, na kterou si můžu nalepit vaše tyhle ty věci, to je strašně důležitý. Hele, tohle je hustý, logo mýho kanálu, bitches. Tak tohle je epický, přesně tak. Kdyby vás zajímalo, proč mám mimochodem na logu kanálu ovladač od konzole a hraju PC hry. Tak je to proto, že vlastně na PC můžete používat tenhle ovladač taky, takže jsem si řekl,
jak víc a líp vystihnout PC hraní nebo hraní jako celek, než ovladače. Tak jsem použil prostě to. Mimochodem, záhadný objekt z prvního videa je tady podruhý. Co jsem zjistil, co mi řekl, tak je to teda prý nějaký tácek, ale hel, pořád se mi to zdá divný. Můžu to použít ale jako laser smrti, tak na mě jich ještě pošlete pár, já se pak postanem na slunci za sebe a ono se vždycky vynásobí ta síla toho a potom tady normálně zapalím město. Ne, dobrý, takhle to nefunguje, nevadí. Tady jsem dostal právě asi tak milion tácků na pivo, nejsem alkoholik, nejsem. Pivo si dám, ale ne tak často, ale dobrý, mám tady obrovský štos tácků na pivo. Tak to bude mega úklid, protože what the shit, tady je prostě tolik věcí, já už je jasný, co je. Co to je? Upřímně vypadá to jak prak, jo, ale tuhle věc budu muset jako what? To budu muset pořešit potom teda, protože vůbec nemám tušení, co by to mohlo být. Další věc. Já vím, co to je. Možná teda. Tohle se musím rozbalit, vydržte. Buďte na to šetrný. Dobře, to nejde ani šetrně. Takže nešetrně. Tuhle, to nejde ani nešetrně. Co to je, tuhle? Hulk sílo! Blbá, co lepo. Dobrý. Fajk. Nic se tomu nestalo. Ne, dobrý, já si z vás pardon. Vážně se tomu nic nestalo, doufám. Ale budu to muset asi poskládat, co jsem slyšel, protože se to nějak nevešlo do krabičky, ale vlastně máme tady úplně zase Minecraft postavičky, což je úplně dobrý a doufám, že jsem tohle neudělal já, protože jste to udělal já. Ne, jedno, bude to slepit, ale každopádně tohle měl být Steven, chápete? Steven z Minecraftu má jenom jednu ruku, protože jsem mu nejspíš teďka jednu amputoval. Nebo to už bylo, já nejsem si fakt jistý. Vím, že mi Dominik říkal, že něco se tam nevešlo, takže to budu muset poskládat, takže doufám, že to bylo fakt takhle. A že jsem to právě nerozbil, protože jestli jsem to rozbil, tak je to blbý. Potom tady máme další origami. A to je origami labutě, nebo plameňáka, nebo draka, nebo něco takového, ale origami mám moc rád, takže to vypadá vlastně takhle. Úplně naprosto epický a já budu mít úplně totálně přeplněný stůl věcma, takže tady něco cítím. To nesmím vyhodit, tam určitě zabalená ruka nebo něco. Oh my god. Teď už jsem to byl, já jsem tomu urval hlavu, ale úplně se toho sotva dotknul, ona tomu upadla hlava. No, budeme dělat, že se to nestalo. A musím vám ukázat mýho creepera, který má trošku jinde hlavu, než by měl mít a asi mu za chvilku spadne. Ale je to každopádně epický creeper, takže tyhle věci já si jdem upřímně úplně na stranu, protože se bojím, že bojím se, že to úplně zničím a já vážně bych to nechtěl zdemolovat, takže oh my god. Oh my god. Je tady. Oh, nice. Takže tady mám i vidr skeletona a další věci a je to všechno úplně zabalený epicky. A mám tady černýho Steva. To je pro vás všechny, co jste taky tmavší platí. Dělám si srandu, seriózně. Zaostří. Nice, konečně to zaostří. Takže tady máme tohle z toho, máme tady černýho Steva, máme tady nohu černýho Steva, no máme fakt z něj spadla asi noha nebo něco. Oh my god. A máme tady ještě něco. To je čuník, lidi, to je čuník, koukejte na něj. What the fuck, Minecraft čuník. Ok, z tohle si budu muset udělat nějakou kolekci. Tady to dám všechno teďka zpátky, opatrně teda nějak. Zase tak opatrně ne, protože tam už se tomu nic nestane, teďka když už se to nebude přepravovat. Ne, čuníku. Tak. OK, pokračujeme dál. Pořád tady toho je strašná hromada a koukejte na to.
koukejte na to. To je čarodějnice. To je čarodějnice z Minecraftu. A jsou tady úplně další magické věci, a tomu jako úplně nerozumím, ale třeba tady je úplně tenhle ten epický cosi. A na tom jsou různý věci a bloky z Minecraftu, takže jako to je taky hustý. Z toho bude určitě epická ozdoba. Ještě budu muset vymyslet, kam to všechno dám, protože tady to je naprosto plný. A furt to určitě nestratilo ani trošku váhu, takže... Holy fuck. Máme tady... Tak jo, dostal jsem právě skleničku na panáka. To musíme poctit. OK, máme to tady. Jdem na to. Jo, to bude dobrý. Takže skleničku na panáka, tady máme další bezpečnostní věcičky. Je tady fakt strašná hromada věcí. Takže, abych tohle, musím to trochu zrychlit, aby to video nemělo 20 minut, ale máme tady nějaký ty sladkosti ještě, čokoláda, popcorn, úplně úžasný boží a určitě na tom budu ujíždět ještě hodně dlouho. Jsou tady potom nějaký tyčinky a další. Polívka normálně. Dobrý. Tak je tady toho úplná totální hromada, je to vlastně zasypaný. Máme tady nějakou příšeru, jako jestli tohle měl být Ender Dragon, tak můj špatnou zprávu, ale už je to mrtvý Ender Dragon. Oh, můj bože. Pak tady máme... Já jsem říkal, že se cítím jako o Vánocích, tak tady máme dokonce zabalený dárky, jakože doslova zabalený dárky, takže já to teda zkusím nějak bezpečně rozbalit, já jsem na rozbalování dárků úplně šílený, takže please, dalo. Fajn, máme tady Sacred, Fallen Angel Sacred 2, takže nějakou pařící pár zmenků hru, prostě úplně super, další gameska, kterou si budu muset dát. Já si nevím, kudy vám budu muset pořídit poličku, protože já ty věci teďka úplně seriózně nemám kam dávat normálně, protože toho je prostě už tolik, z dvou balíků. Takže moc pěkný. Musím se sehnat poličku a dát si ji na zeď. A taky nástěnku vlastně, protože nástěnka je úplně totálně důležitá. Takže máme tady další dvě hry a jedna je úplně klasika, která teď bude mít další vlastně nový pokračování, Rainbow Six. Takže pecka gamesa a ta druhá je nějaký mix her od Score, takže nějaký hezký nový mix od Score magazínu. Tak moc pěkný, wow, je toho tolik. Tady máme písničky, jo, máme tady nějaký písničky, další hry. What the fuck, tady tohle je. Oh my god, dostal jsem knihu, nebo? Je to kniha, že jo? Myslím, dej. Dostal jsem Simpsons sběratelskou edici. Co mi na to řeknete? To nemáte doma, co? Tak to je krutý naprosto, to je úplně naprosto krutý. Je tady, okay, tady tohle je vážně, tak miliony prostě, hry. Další hry. Wow. Oh my god. Hry. Sladkosti, jídlo, nějaká epická, velice epická motorka. To si budu muset někde opřít, až budu mít tu poličku. Potom jsem dostal chipsy. Dostal jsem chipsy. Ty vole, vy fakt chcete, aby byl kusli. A zbytek balíků jsou vlastně bombony vysypaný, normálně je to fakt vystlaný bombónama. Takže tohle to je úplně epický, ještě si musím přečíst ten dopis, ale to až mimo video. Takže já doufám, že se vám tahle ta mini pošta líbila, pokud ano, nezapomeňte nechat like, nezapomeňte komentář a pokud mi chcete poslat dopis anebo balí, stačí napsat na Facebook a já vám tam napíšu, kam to poslat. No a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím,
Tlusté frajeři.